Dobrý den, opět vás tady vítám. Dneska jsme trošku jiným prostředí, jsme venku, začalo konečně hezký počasí a přišel čas zase pokračovat s nářadím a hlavně s akumulátorovým nářadím, protože pohyb po zahradě a po stavbách bez jakýkoliv šňůry, přívodu vzduchu a dalších těch drobností je prostě fajn. Takže dneska se podívám na hřebíkovačku, jak funguje, jak to vypadá, když se zasekne hřebík a co to všechno kolem obnáší. Takže jdeme na to. Po samotném vložení akumulátoru jednoduché zapínání, nic složitýho v nastavování. Má to dvě polohy. První poloha musí přitlačit, pak teprve funguje vlastně a vystřelíte po jednom hřebíku. Na prázdno to nefunguje. Takže jeden výstřel, přitlačení na špičku a hřebíkovačka funguje. Dáme víc hřebíků v řadě a můžeme bez problémů držet a každým dotykem té samotné špičky, kde vyjíždí hřeb, vystřelí hřeb vlastně do materiálu. Hřeby to vystřeluje svižně, není potřeba, aby se hřebíkovačka roztáčela a čekalo se nějaký čas. Prostě vyskočíte, bouchnete další a jede to. Zase přepneme zpátky, zmačknete jeden výstřel a pokaždý na ten jeden výstřel je potřeba se dotknout zase opět tou špičkou, kde je svým způsobem určitá ochranná pojistka, aby to nevystřelilo na prázdno a nějakým způsobem jste si neublížili. Další možnost nastavení je tohle samotné kolečko, s tím, že si nastavujete vlastně sílu úderu a jak hluboko má hřebík zajet. Když to zjednoduším, v zadní části je věšáček na opasek a tady to je vlastně náhradní gumička na tu čelist nebo na tu přední špičku, tak abyste nezničili materiál, když vlastně třeba přiděláváte lišty. Samotné hřebíky se vkládají vlastně zadní částí. Takový trošku krklomný, na začátku jsem si na to musel lehce zvyknout, ale takhle vložíte, zasunete, přijedete vlastně pojistku s pružinou, která vlastně dotlačuje ty hřeby do té špičky dopředu a už můžete fungovat. V přední části je takové odklápění, který funguje vlastně v rámci zaseklých hřebíků a to si ještě ukážeme. To je jedna z dalších věcí, které vlastně se občas budou hodit. Co se samotných hřebíků týká, tady jsem použít hřebíky o dílce 32 až 64 mm. V tomto případě jsou v ukázce 44 mm a o průměru 1,6 mm. Je důležité taky dodržet určitý sklon. Bylo by fajn si najít hřebíky, které mají 20% sklon, a to samozřejmě dočtete v manuálu, pokud samotnou hřebíkovačku pořídíte. A samozřejmě s tím budete chtít pracovat. Opět jenom pro ukázku vidíte, že prostě zvládá to. Prostřelu teďka bokem, abyste viděli, jak ten hřeb tam si profrčí, ale vidíte sami, prolítne vlastně skrz bez jakýchkoliv omezení a rozdílu tlaku. V tomto případě se jedná o klasický smrkový dřevo, kus palety a trámek. Teďka se díváme na dub. Řekl jsem si, že bylo fajn použít i tvrdý dřevo, abyste viděli, jak to funguje. Tady je potřeba trošičku dát větší důraz na samotný hřebík, takže si nastavíme důraz, myslím tím, aby ho to trošičku víc napálilo, když to zjednoduším. Lehce vykukuje, takže trošku přitlačíme, změníme přítlak, odzkoušíme a hřebík bez problémů zalez dovnitř, jak vidíte ten rozdíl. To je pro ukázku, že to opravdu funguje a stačí pár otočení. Vlastně rapidně se změní ta síla toho úderu a využití samotné hřebíkovačky. Vidíte, že projde skrz celý to, nebo zbytek celého toho prkínka, fošínky, to už jedno. Teď jsem zase nastřelil trošičku bokem, abyste viděli, jak dlouhý to je a jakým způsobem hřebík vykukuje. Je to spíš pro ukázku, abyste si
uměli udělat představu, jak bez problémů funguje. Opět dali jsme automat, teda držíme a jenom po každém ťuknutím o materiál vlastně hřebíkovačka vystřelí a jedno jestli je dub nebo smrk, prostě bez rozdílu to zvládá. Teďka snížím přítlak, jenom pro ukázku, abyste viděli, že menší přítlak, menší hloubka, menší síla a hřebík bude vykukovat. Asi dobrý, když něco budete dělat a neděláte ukázku a chcete se vlastně věnovat něčemu, abyste neskazili materiál, víte, že hřebík vykukuje, abyste neskazili materiál nebo nějaký výrobek, tak se ho zkoušete nastavit, aby to k tomu danému materiálu nebo k tomu danému výrobku sedělo. A pak vám nezní nějaký problém, že vám to prošlo skrz nebo vám to koukalo ven. Samozřejmě důležitá věc, pokud jdou hřebíky, tak jak se taková hřebíkovačka chová, tak se vysázíme všechny hřebíky, co byly v zásobníku. Teďka sami uvidíte, že vlastně pokud není hřebík, můžete dělat, co chcete, držet, jak chcete, je tam nastavená pojistka a vlastně neuděláte nic, protože je natolik hřebíkovačka chytrá, že se tu věc ohlídá. I když přepnete, ať máte po jednom hřebíku nebo máte množství hřebíků, prostě vás nepustí. Maximálně se roztočí, ale tím to vlastně končí. Teď si ukážeme něco, co rozhodně nedělejte, ale prostě k ukázce je to potřeba, abyste viděli, co se stane, když je zaseklý hřebík. Mám tady solidní kousek plechu, tloušťku vidíte a nezbývá než roztočit hřebíkovačku a prostě ji napálit. Hřebík se samozřejmě vevnitř skroutí, stát se to můžete trefit velký hřebík na střeše, kdekoliv, prostě není to vyloučené, že se vám to nestane. A k tomu slouží vlastně to odklápěcí čelíčko. Jak vidíte, hřebík tam je schoulnej jako kytička, která čeká na vykvetení. Bez problémů, samozřejmě potřeba hřebíkovačku vyndat, bez problémů vytáhnete a čelisti opět budou fungovat, jako vidíte, a můžete veselé pokračovat v práci. V každém případě, opět říkám, nedoporučujte ho, ale v rámci ukázky, abyste viděli, že ji šetřit rozhodně nebudu, to bylo potřeba a jak slyšíte, už opět funguje. Tak už jsme pomalu opět na konci videa. Tak co na ní říkáte? Našli byste pro ní využití? A líbilo by se vám takový nářadí? Za mě zatím, co můžu vytknout, je samotná váha, ale to je asi jediný. Na druhou stranu, aby to mělo takový úder a zvládlo to tak velký hřebíky. Jinak to zatím nejde, pravděpodobně. Na druhou stranu, jak jsem řekl na začátku, volnost pohybu, že se vám někde nemotají šňůry nebo hadice se vzduchem, zlatý a prostě jakmile se na to zvyknete, málo se pak lehce člověk odnaučí zase, aby pobíhal s kabelama, šňůrama a tahal kompresor. V každém případě, kdyby někoho něco zajímalo, stačí zeptat, odkazy pod videem a nezbývá než vám poděkovat za váš čas, případný nový odběr, sledování a další videa. Těším na shledanou, mějte se hezky.